Takhle hned koukám, to je jeden flek, teď, dnes, mimořádně, -8, no, příšerný, to stačí zatím, teď mrknem na automat, počkej. Státní svátky zdarma, dny pracovního klidu, a jinak je to drahý jak svině, to je pravda, to je moc. $40 za hodinu. Ach, to je. Tam asi nebude nic vidět, nevím. Co nevím. No, v téhle slotě teda. Nevím. Je otáč. No, tam těžko. Jeden flek, druhý flek. A jdem tamhle na konec. Až sem doběhnu. Jsem na konci Kamenický, nebo na začátku. Tady je Kostelní. No tady byste se sem přehrnuli autem, sem zajet a ono to není vidět, tam vystoupit, zase to obět takhle hezky a jdeme tadyhle nahoru k muzeu. Tamhle si bude vidět zámeček letenský, no, až budeme blíž, to je mláda. Tadyhle je díra, auto na 2, tady další. Stran, tamhle vidím. To je jedno a tadyhle. Teďka, tady je parkoviště, no. Tadyhle je jedno parkoviště. A tamhle. No, to už neudržíme. Když ta žlutá bouda tam je druhý, dojdu tam. Parkoviště, sobota, dopoledne, to je prázdno, co bude vidět. Mrknem na cenu. Tuším, že 5. Tak koukám pro návštěvníky muzea. To je nějaká novinka. Což by nevadilo, ale mám dojem, že muzeum je zavřený. No. Je to takhle plný. Tady je to plný. No, tady je místo. Ale já bych tohle neviděl problém tady zastavit. Tady se ta díra vždycky najde prostě. Tady je další. No. Tak ještě na to druhý jsou hodiny. Tak se na ně podíváme. Aspoň budu vědět, jak dlouho mi to trvalo. To si nepamatuju, v kolik jsem vycházel. 11:24. No,
ty ceny to bude stejný. A tadyhle slepejši. Státní svátky nás zajímají. 2 dny pracovního klidu. Zdarma. No. Tak. Takže tady taky bylo místo. A teď jdu tam ještě naproti. Si to má cenu. Vůbec tam koukám je. Taky další nějaký. Jo, nebo je to tady napsaný? Někde. Nevidět prd. Nevím, dobrý den, prosím vás. Ano. Kolik se platí na hodinu tady? No na hodinu, jako myslíte? Na hodinu. No na hodinu, já jsem tady druhý den a byl jsem informován, že 20 korun. 20 za hodinu, dobře. Čili 5 hodin kilo. Jo. 10 hodin 200. Tak nějak. Sleva žádná. Sleva není? Pondělí stejný jako v sobotu. Asi jo. Dobrý. A svátek, pátek nebo? Je to jedno. Prostě 20 za hodinu. Jo, budu v televizi někde. Nebudete v televizi, nebojte. Vaší manželce to mám pro kámoše, přijedou sem zvenku mimo Prahu a jo. Kde mají zaparkovat. Já jsem tady druhý den. Jasně, jasně. A tohle mi bylo řečeno, takže... Dobroš. Jo? Ale teďka jak je to s místem, koukám, že je to narvaný. Já tady zvednu závod. To je, no, hned můžem... jen pracujte. Malej ratlík. No jo, pejsky miluju, Malej ratlík. Moje přítelkyně má boxerku a je to nejmilejší člen rodiny. No pojď by ne. No. Sice slintá, ale... Všichni slinta. No. To... Hele, co to je zás, tady neprojdu. Hele, tam taky udělám záběr na zámeček. No. No, neviděl rovno. No a výhled koukám. Výhled žádnej, to nemá cenu tam chodit ani. To je všecko tam. No, tady ještě starý ten kolotoč chráněný. No, dobrý. No a vidím to tady prostě. Tady v té kostelní se zaparkovat dá. No. Tak čau. My jsme za muzeem. A tam jsem přišel. No. Takže tady jde. Tamhle místo. Tadyhle místo. Tady kozel. Pozor, no. No. Je pak. Kolik bude? Tak, kolik je? Kde to je? Tadyhle. Já 47. No nevím, v kolik jsem vycházel, uvidíme.